Díky technologickému pokroku mohou být dnes budovy mnohem vyšší než kdykoliv předtím. Stáváme se tak svědky, jak země po celém světě staví stále vyšší a modernější mrakodrapy. Zajímalo vás někdy, kdy najdeme ty nejvyšší a co se v takových budovách vlastně nachází? Pohodlně se usaďte. Dnes si představíme 10 nejvyšších mrakodrapů na světě. Číslo 10. Sitic Tower, Čína. Budova je pojmenovaná po čínské státní investiční společnosti, která zde má sídlo. Měří celkem 528 metrů a je nejvyšší budovou v Pekingu. Nachází se v ní celkem 109 pater, kde kromě zmíněných kanceláří najdeme také 20 pater s luxusními byty a hotel s 300 pokoji. Design budovy je inspirován starověkou čínskou nádobou na víno. Proto ji můžeme znát i pod přezdívkou China Zan. Stavba budovy započala v roce 2012 a dokončena byla v roce 2018. Celkové náklady se vyšplhaly na 3,4 miliardy dolarů, což z ní činí třetí nejdražší mrakodrap na světě. Číslo 9. Finanční centrum CTF Tianjin, Čína. Tento mrakodrap z boky, jak by se mu jistě dalo přezdívat, se nachází v páté největší čínské metropoli. Měří 530 metrů, najdeme tu celkem 97 pater a mezi budovami s méně než 100 patry je nejvyšší na světě. Ve spodních patrech se nachází kanceláře, nad nimi více než 200 bytů a ve zužujících se nejvyšších patrech také pětihvězdičkový hotel. Mrakodrap byl otevřen v roce 2019 po 6 letech výstavby, která vyšla na téměř 1,5 miliardy dolarů. Číslo 8. Finanční centrum CTF Kanton, Čína. V Číně ještě zůstaneme, jen se přesuneme přibližně 2000 km ze severu na jih, do města Kanton. S předchozím mrakodrapem v Tianjinu sdílí nejenom stejný název, ale i výšku 530 metrů. V čem se ale liší, kromě designu, je počet pater. Těch má 111 a proto mu patří 8. příčka. Najdeme zde nákupní centrum, kanceláře, byty nebo hotel. Mrakodrap je mimo jiné součástí tzv. Kantonských dvojčat, proto se mu občas přezdívá East Tower. Druhé věži z dvojice, vysoké 439 metrů, pro změnu West Tower. Budova byla dokončena v roce 2016, celkovými náklady 1,5 miliardy dolarů. Číslo 7. One World Trade Center, Spojené státy. Asi žádná jiná budova v tomto žebříčku nemá za sebou tak složitou historii jako právě tato věž. One World Trade Center stojí jen pár metrů od místa, kde stály dvojčata, zničená teroristickým útokem z roku 2001. Věž je postavena s důrazem na bezpečnost. Obsahuje několik moderních komunikačních a bezpečnostních systémů tak, aby výrazně usnadňovaly reakci záchranných složek v případě mimořádné události. Je vysoká 541 metrů, což z ní dělá nejvyšší budovu nejen ve Spojených státech, ale na celé západní polokouli. U výšky se ještě zastavíme. Když totiž na chvíli opustíme metrický systém, zjistíme, že mrakodrap měří 1776 stop, což je záměrným odkazem k historii, konkrétně k roku, kdy byla podepsána deklarace nezávislosti. Tato nová dominanta New Yorku byla otevřena v roce 2014, a se svými náklady kolem 4 miliard dolarů je druhým nejdražším mrakodrapem světa. Přestože slouží především k poskytování kancelářských prostor, její význam je důležitý nejen pro místní komunitu, ale pro celé Spojené státy. Číslo 6. Lotte World Tower, Jižní Korea. Tento mrakodrap se nachází v hlavním městě, ve velkém rekreačním komplexu Lotte World, kde můžeme najít mimo jiné dva zábavní parky, umělý ostrov na jezeře či nákupní centra nebo luxusní hotel. Věž byla otevřena v roce 2017, měří 555 metrů a je nejvyšší budovou v Jižní Koreji. Najdeme v ní celkem 123 pater, z nichž většina je využita pro kanceláře, obytné byty a hotel. Na samotném vrcholu budovy se však nachází vyhlídková terasa, poskytující jedinečný pohled na celý Soul. První polovinu máme za sebou. Než budeme pokračovat, pokud ještě neodebíráte náš kanál, budeme moc rádi, když tak učiníte. A zároveň, pokud jste již naším odběratelem, velmi vám děkujeme.
Vaše podpora nám pomáhá tvořit další podobná videa. Nyní se pojďme podívat na ty skutečně nejvyšší mrakodrapy světa. Číslo 5. Ping An Finance Center, Čína. V jednom z největších čínských měst, v Shenzhenu, nalezneme tento 599 metrů vysoký mrakodrap. Nese jméno po největší pojišťovně v zemi, která v něm má zároveň i sídlo. Pyšní se jednou z nejvýše položených vyhlídkových teras, která je ve výšce 562 metrů. Tento druhý nejvyšší čínský mrakodrap byl otevřen v roce 2017 a odhaduje se, že jeho výstavba stála přibližně 1,5 miliardy dolarů. Číslo 4. Abráč al-Bayt, Saúdská Arábie. Mekka. Hlavní město islámu, ale také místo, kde najdeme čtvrtou nejvyšší budovu světa. I když v tomto případě se nejedná jen o jednu budovu, ale hned o několik. Abráč al-Bayt je totiž komplex 7 mrakodrapů. Nejvyšší z nich je hodinová věž, měřící 601 metrů. Díky své výšce se tak jedná o nejvyšší hodinovou věž na světě a také o budovu s největším ciferníkem. Ten má v průměru 43 metrů. Uvnitř věže nalezneme velké obchodní centrum, muzeum, observatoř a především luxusní hotel. Ve skutečnosti najdeme hotel v každém z těchto mrakodrapů, čímž se jedná o jeden z největších hotelových komplexů na světě. Byl otevřen v roce 2012 a náklady se vyšplhaly na neuvěřitelných 15 miliard dolarů. Číslo 3. Shanghai Tower, Čína. Naše poslední zastávka v této druhé nejlidnatější zemi světa. Tu nejvyšší budovu v celé Číně najdeme v Šanghaji. Tato spirálovitě točená věž měří 632 metrů a má celkem 128 pater. Nalezneme zde převážně kancelářské prostory, ale i obchody, luxusní hotel či vyhlídkovou terasu, která se nachází ve stejné výšce jako v Ping An Finance Center v Shenzhenu, tedy v 562 metrech. Šanghajská věž byla otevřena v roce 2015 a její výstavba vyšla na téměř 2,5 miliardy dolarů. Číslo 2. Merdeka 118, Malajzie. Mrakodrap, jehož název v malajštině znamená nezávislost, je nejnovějším přírůstkem mezi nejvyššími budovami světa. Byl dokončen na podzim tohoto roku. Jeho oficiální otevření je však naplánováno až na konec roku. Nachází se v Kuala Lumpur a je vysoký 679 metrů. Celkem 118 pater nabízí prostory pro kanceláře, hotel, obchodní centrum či dvě vyhlídkové terasy ve výšce 510 a 568 metrů. Náklady na výstavbu celého mrakodrapu přesáhly 1 miliardu dolarů. Číslo 1. Burj Khalifa, Spojené arabské emiráty. Dubaj je město, které v posledních letech zažilo ohromný stavební boom. Jedna ze staveb, která symbolizuje novou Dubaj, je pak bez pochyby Burj Khalifa. Tato nejvyšší budova světa měří 828 metrů, ale lze ji vidět až ze vzdálenosti téměř 100 kilometrů. Není to však pouze výška, díky které drží mrakodrap tak cenný primát. V budově se nachází také nejrychlejší výtah na světě, který vás vyveze na venkovní vyhlídkovou terasu ve 124. patře za jednu minutu. Celkem se zde nachází 163 pater, na kterých se rozprostírá přes 900 bytů, hotel, restaurace či nejvýše položený bazén. Budova byla dokončena v roce 2009 po 5 letech práce a celkové náklady se vyšplhaly na 1,5 miliardy dolarů. Který z těchto mrakodrapů vás nejvíce zaujal? A co si myslíte o stavění tak vysokých budov? Dejte nám vědět do komentářů. V případě, že se vám video líbilo, budeme velmi rádi za váš like a odběr, díky kterému vám další podobné video už neuteče. Tak zase příště.